Čau. Zdar. Rozkvezlej květáku. Co? No, co hrál Jaromír Jágr? Nevím. Se nezajímám o fotbal. Já se nezajímám o fotbal. A kolik stupňů má pravý úhel? Já nevím. 30, 60, 80, no, nevím. 90. ještěrko. Co kočka, jak se má kočka? Bráško, kočka dobrý, víc, spinká se v pelíšku ta holá krysička. Zdravím Verču. No já nevěřím. Čau. Bože. Fredko. Kamerátku jsem ti hledala a ona to zalomila. Jsi ji vidět? Já se musím natočit. Hustý, spí jako hodně nebo málo? No úplně tuhá, jakoby. Dáme se nějaký otázky, holky. Otázky? Jani, pojď ready na otázky, pojď otázky. Jančo, vstávej, otázky se valí rychlostí mošpitu. Jančo, vstávej, tyhle ty věci musíš znát i v noci. Čau, Jančo. Jančo, budeš odpovídat, připrav se, vstávej. Zkusíme říct slečnou rozespalou. Rozespalá slečna, ty vypadáš, že jsi rozespalá. Jaký je hlavní město Španělska? Netuším. Já nevím. To bude poslední. D. Posledně D? Ne, Dánsko. Dánsko prej. Dánsko, co? Kanada, nebo až to jmenu, dává, nevím. To je další kategorie, to jsem ještě neslyšel tohleto. Hlavou blondětá, šiško, hlavní město Španělska je? Ještě jako jedna. Hej, hlavní město Španělska je, končí to na D, tak to bude. Jo, já si typnu, že to Istanbul. Já a zeměpis, jo, ticho buď, a teď jsem spala, chápuška. Jak si jinou otázku? Kolik je 50% z 50? 50% z 50 je 25. To 0, nebo 1. Tady je tohle moje kamarádka, prosím. Kamarádka je i docela chytrá. Já srnko, ženě! Čau, srnko. Dobrý večer, Lochnesko. Kam se schováváš ty hříbě z lesíka? Tady. Co znamená zkrátka MHD? To je to, ne? Teď nemůžu pomenout. Co? Co je zkrátka MHD? Povídej, rolničko. Já fakt nevím. Jaký datum jsou Velikonoce? To někdy v dubnu. A kolikátýho? Prvního. 1. dubna? Je to pohyblivý, ty srnko. Čau. Čau. Kdo to je? Hustý. To znamená zkratka. MHD. Jsem úplně hlubce. MHD to ne. A co to znamená? A co to znamená? Nevím. A jako to jsou jako nějaký tři slova, nebo... Ne, já nevím, když jsem to prostě nikdy to neřešila. To je něco jak to HTP, ne? Tak to. Hned to pojede, anebo hned to prodej. Já si připadám jak blondýna momentálně. Nevadí. Nic proti blondýnám, jo, ale... To ještě přijde. Co by si dostala od prezidenta? Kdyby si dostala amnestii? Nějakou... peníze. Co dělal Petr Čech? Ježiš, to je nějaký sportovec, že jo? A jaký? No to nevím právě. Buď to je to, jak se tomu říká? Biatlonista. No, biatlonista. Takže to není biatlonista. Tak skákal přes tyč. Jo, taky se o ní zapíchnul a přiletěl takovou tu dlouhou tyč. Petr Čech. Petr Čech. Jo. Tak teď mě postojí ty vyfretky. Petr Čech byl český brankář ve fotbale. A jo. Kolik mají tři dny hodin? Kolik mají tři dny hodin? Tři dny hodin? Třikrát 24 si to spočítej, ne? To je... Jo, už by, no jasně, takže to je 48. Tam jsme to dojeli. Nazdar. Čau. Jak se najde anglicky okno? No window. No window or window? Ne, prostě window. Já jsem měl no window, window, jo, or window.
Co znamená zkrátka MHD? Městská dopravní. Co městská dopravní? Jak? Městská dopravní? Já nevím. Taky, co je zkrátka MHD? No to je to metro, ne? Jenom metro, jo? Já fakt nevím. Autobusy, tramvaje neexistujou? Čau, hranolko. Čau, čau, hamburger. Jaký hlavní město Rakouska? A namydlená. Těžce, no. Jaký je hlavní město Rakouska, ty Vysočinko? Vůbec ne. Tipni si. Já se radši typovat nebudu. Jaj, to je strašně špatný, protože řeknu mám největší kravinu světa. Vídeň. Co ty fla správně, ty? To fakt. Jaký je hlavní město Maďarska? Jezevkyně nachytána. Hlavní město Maďarska je? Litva. Co? Litva? To je první věc, co mě napadla. Jako, promiň, ale já zeměpis neovládám. 7 plus 7 je 15 nebo jsou 15? A to je 13. Počkej, ne, když jsi... Tak jo, no. Tak to je 22, hele. Co? Nazdar, vy dvě ponožky! Ty zpívá? Jo, jo. 7 let jsem chodila do sboru. Svítí, můžu se dovolit, nedělat nic, anebo cokoliv. Neba, nevadí, že jsem na kahry, jsem tu já, asi tu taky ty. Umíte zpívat? Ale umíte zpívat? Jo, nebudu zpívat. Řeknu, kořen má 150 tisíc odběratelů, jo. Každý byš. Kongo Žengen, Manga, Nanga, Jungu, Tungu, Bungu, Stongo, Panga, Denge, Sanga, Tingi, Singic, Ongot, Bienger. 3, 2, 1. Je půl třetí ráno a mně je dáno ještě posledních pár minut a pak dost, pak mě moje vlastní lidi pošlou na věčnost. Můj život tekl proudem a před svým vlastním soudem moje svědomí se nebojí a život před Bohem snad obstojí. Někdy hladil jako samet, jindy s námi pěkně zamet, ale byl skutečný a bez příkras a dala bych ho ještě jednou a pak znova a pak zas. Tisíckrát ohraný scénář odmítám před vámi číst, odmítám odejít ve lži, odmítám nenávist. Je půl třetí ráno a mně je dáno ještě posledních pár minut a pak dost, pak mě moje vlastní lidi pošlou na věčnost. Je půl třetí ráno a mně je dáno ještě posledních pár minut a pak dost,